Nazdar na lidi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska se podíváme na čtvrtou disneyovskou zlatou klasiku, kde přichází na scénu Vikar. Je to kreslíř, který se narodil v Jižní Americe, začal jako dělat dětské postavičky, karikatury, pak se přestěhoval do Evropy, začal pracovat pro Egmont, začal kreslit kačery a u toho už jako na dlouhé roky zůstal a vyprodukoval jako stovky příběhů. Vikár právě se objevuje na scéně v době, kdy legendární Karl Barks jako odchází na odpočinek a takoví ti skalní jako Disneyho fanoušci začínají lamentovat. Ježíš Maria, teď to půjde do kytek, už tady nemáme žádného takového geniálního kreslíře, jako byl Barks, teď to bude hrůza. A naštěstí jako se právě objevuje on se svým stylem, který vychází z Barkse a v mnoha ohledech ho překonává, protože že Barks kreslil přece jenom jako 40. 50. léta. Vikár už je trošku modernější, to jeho kresba je svý. Z toho plyne důležitá věc. Tahle ta zlatá klasika je věnovaná kreslířovi. Jo, ty předchozí tři díly byly autoři, kteří si ty příběhy sami psali, sami kreslili. Vikar je primárně kreslíř. Jsou tady nějaký příběhy, který si sám i napsal, ale jejich minimum a prostě primárně je to o té kresbě. Na to prosím pamatujte. Vikar jakoby exceluje hlavně v situačním humoru a v těch postavách, v jejich mimice a takových těch komických situacích. Jo? Schválně, když ten kačer Donald se dostane do nějakých úzkých, tak on tu situaci schválně vyhrotí, schválně ji přepálí, takže když Donalda chytne rapel nebo je naprosto zmatený, zblázní se, tak je to stvárněný naprosto úžasně. Stejně tak, když třeba ho praští po hlavě dveře, tak v tom vidíte, s jakou radostí to ten autor kreslí a že jako ho to strašně baví a ta Vikarova kresba je perfektní. Ostatně, pokud jste jako malí četli Kačery Donaldy, jak jste se s ním určitě setkali, jenom o tom nevíte, že to byl Vikar. Vlastně tady jsou i dva příběhy, které jste si mohli pamatovat, nebo který možná poznáte, protože vyšly v 90. právě v Kačerech. Celá ta knížka je koncipována tak, aby vám ukázala Vikarův kresebný styl v mnoha polohách. On nejraději dělal takový ty běžný příběhy z Kačerova, kde Donald řeší jakoby úplně všední problémy, ale máme tady pak jakoby oddílek, který ukazuje, jak se popasoval s Barksovým odkazem, kdy kreslí jakoby sekvely k nějakým Barksovým příběhům, kdy se vrací na scénu třeba Zlatka nebo Mikrokačeři z vesmíru. Máme tady dobrodružní příběhy, kdy jako Magika jde ukrást Skrblíkův pěťák, takže jako Skrblík s Donaldem pronásledují. Máme tady příběhy, kde on představuje nový postavy do toho kačeřího univerza, třeba pravěkou princeznu Únu, která se tam dostane. A je to prostě dělaný zase jako takový průřez, aby vám představil toho autora v mnoha různých podobách a ten Vikar zvládá všechno. A je fakt škoda, že víc dělá tady ty všednější věci, protože když máte ten příběh jako pravěku, kde je třeba pronásleduje mamut a jsou tam ty akční scény, tak ty zvládá taky naprosto bravurně a chtěl bych od něho vidět nějakou pořádnou výpravu za pokladem. Pokud je něco problémem téhle knížky, tak je to, jsou to scénáře, které jsou často hodně, hodně dětský a úplně to nejsou už takový ty scénáře jako v těch předchozích zlatých klasikách, který by měli ten přesah, že by dokázali oslovit dospěláka. Jo, což jak Barks, tak Rosa, tak Scarpa mohli, tak tady je spousta těch příběhů třeba založených fakt na nějakým jednoduchým humoru, kdy do Kačerova přijede bratranec vesnice, který je vidlák a já nevím, neumí používat pračku a neumí používat troubu a neumí přejít silnici a prostě je to zápletka, na kterou jsou navršený akorát jako takhle ty gegy a moc vás to asi jako ničím nezaujme. Nebo strašně moc příběhů je založených na tom, že Kačeru Donaldovi něco uteče, něco mu uletí, on to honí po městě a dostává se do nesnází. Spousta z nich je prostě taková nějaká, asi vás moc bavit nebude, ale najdou se tady i výborný kousky. Je tady takový krásný sci-fi příběh, který právě už vyšel i v těch 90. kdy se na planetu Zemi dostane meteorit, z kterého se vylíhnou moly, který všem sežerou látky, takže tam všichni by jako chodí v sudech a jsou tam výborný gegy, když proti těm molům zautočí třeba armáda, nebo když jako zautočí na zoologickou zahradu, tak tam jde vidět, jak jako Vikar si s tím fakt vyhrává. Pojďme se podívat na náš oblíbený oddíl k tomu, jak je ta knížka vlastně udělaná, jestli to Egmont zase zmrvil, nebo jestli naopak překvapil. První výtka, za kterou teda český Egmont nemůže, ale vadí mě, že když už se tady vyprostíme z toho stínu, že všechny ty kačeří komiksy dělal Walt Disney a že si to nesmí výtvarníci podepisovat, jo. Je to série, která je věnovaná autorům, tak pro boha, nemohli byste uvést jména lidí, co ty příběhy psali? Tady všude Vikar, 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 ale jména těch scénaristů se nikde nedozvíte. Za to palec dolů. No a když se koukneme na specifika českého vydání,
Tak tady hnedka na první stránce, v prvním odstavci je Kicks jak prase. Je tu napsaný, že Kačer Donald se poprvé objevil v komiksu Moudrá slepička, což jak všichni fanoušci Donalda ví, žádný komiks to nebyl, byl to animovaný film. Takže jsem se chytal za hlavu, že to zase dělali lidi, kteří nemají ke Kačerovi žádný vztah, který tomu jako prd rozumí. Ale OK, naštěstí tohleto je jediný takový jakoby Kicks po stránce faktů. Pak je tady ještě jedna blbě přeložená bublina, kdy tam magika prchá do své chýše, letí za ní Havran a říká, že se mu ty lekce aerobiku vyplatily, což je samozřejmě nesmysl, Havran na žádný lekce aerobiku jako nechodil a vztahuje to na tu magiku. No. Ale to jsou takový jakoby dva Kicksy, jinak je to v pohodě. Co ale v pohodě úplně není, jsou naše oblíbené speciální efekty. A mě strašně fascinuje Egmont, který v každé zlaté klasice k tomu přistupuje úplně jinak. A zajímalo by mě, jako, jak na to chodí, jestli mají jako někde v kanceláři kolo štěstí a vždycky si zatočí, jakým stylem budou ty SFXka dělat, nebo já nevím. Měli jsme první zlatou klasiku Donna Rosy, kde ty krásné speciální efekty prostě vzali, smazali a nahradili je nějakým českým hnusným fontem. Potom jsme měli Romano Scarpu, kde teda už použili jako výraznější český font, takže to nepůsobilo tak jako pěst na voku, ale furt to jako nebyla značka ideál. Potom jsme měli Karla Barkse, kde nechali v originále, kde to šlo. A potom máme teda Vikara, kde se zase vrací k tomu, že to smažou a napíšou to tam hnusně česky. Je to tohle mega palec dolů, tohle by tam být nemělo. Takže když si to zhodnotíme, zlatá klasika Vikar stojí primárně na kresbě, že jo, je věnovaná kreslířovi. Perfektně zvládá mimiku těch postav, perfektně zvládá výrazy, ukazuje toho autora jako v mnoha různých polohách od každodenních příběhů po nějaký jako velký dobrodružství, takže ten svůj úkol plní na jedničku. Toho Vikara vám prostě představí, máme tady spoustu doprovodných textů, který vám zase o něm něco řeknou, k tomu, jak k těm Kačerům přistupoval a tak, takže jako z toho hlediska super. Co už tak super není, jsou scénáře, které jsou často velmi dětský a dospěláka asi úplně nebudou bavit. Český zpracování za speciální efekty, velký palec dolů, to fakt nechápu, proč to Egmont takhle przní, ale jako tady už se asi musíme smířit tím, že ty Kačeři nikdy dokonalí nebudou a že Egmont na to prostě dlabe. To je z dnešních komiksových bublin všechno, díky, že jste se dívali a budu se těšit zase příště. Komiksu zdar!